Takže nazdar lidi, já vás vítám u poslední části našeho let's playe ze hry ETS 2 modované série, kde jedeme tedy z Rumunska do Calais ve Francii. Dneska si to dojedeme, podívám se, co budeme dělat dál. Jsme na nějaký odpočívce, myslím, že jo, hranice Německa a Belgie. Světla. Si to trochu zesílím. Jo, takhle nějak. Vyjedeme a pojedeme kolem Bruselu na vršek Francie. Moc celý změnili, tady nenajdete v podstatě ani jeden kus, který byl v základní mapě ETS-ka. Pomoc? Ještě trochu, ale je to fakt tichonký. Můžete si povšimnout, že Belgie je v podstatě jediná země na světě, která má světla po celé dálniční síti. Taky proto se Belgii říká nejsvětlejší země na světě. Zajímalo by mě, koho to napadlo, že rozmístí lampy po celé dálnici. Si rozmyslíme, ještě zajedeme někam jinam, nebo to už někde zapíšneme. Jo. Tady budeme objíždět Brusel. A tam bude první křižovatka. Dokonce tři výpadové pruhy. Ten numer nás vůbec nesvítí.
Belgii se toho moc říct nedá, no. Prostě Belgie. Se dalo ještě říct, že Belgie je jediná země, která má červený písmena na SPZ, takže to možná Švýcaři, já to myslím, že je stejné. A jsme ve Francii. Ale je samozřejmě jeden z transportů do Velké Británie. S tím, že z Calais vede Eurostar.
jsme tady. To je taky dobrý, tyjo. Že vede přímo z dálnice jako kruháč. Děláš, ty blbé. Sakra. Co to by mělo jako bejt? Tak fajn, já myslím, že bychom ještě mohli stihnout jednu zakázku. To dopadlo, nakonec dobře. To je nabízej. To je moc daleko, tohle taky. Tohle by šlo možná. To by to lokomotiva. Jo, asi polezem, no. Tak fajn. Policajti, no. Já se tam neměl vůbec co půjde, že já chápu, že jsem měl tohle předmyslu, ale jste tam vůbec neměl najít. Tak, já tady právě.
Lamrung do Bazileje. Tak fajn. Tady už na nás čeká. Je to z Heavy Cargo Packu. Tak fajn, vláškaři, můžete se koukat. Vezu vám mašinku. Jo. Tak. Trochu si vědeme a koukneme se na to. Já jsem ten náklad osobní nikdy ještě nevez. O, 61 tun má zase poznáno. Věrem mrkneme. Tak jo, hodíme si volnou kameru. Možná si vyrobíme miniaturu. Lokomotiva Glamru. Dáme miniaturu do videa. A tady schodím všechny zrcátka a navigátory. Dáme miniaturu. Tak. Nahodíme navigátory a jedem. Ještě koukneme do mapy. Kde to vůbec jedem, no. Asi nejlepší cesta. Přes Lucembursko. Fajn. Doufám, že to stihneme. 61 tun, to se pozná. Já mám z toho hýdálový. Na rozdíl od jiných nákladů se tady v těchto těch nákladech z Heavy Cargo Packu natáčejí vlastně i kola toho návěsu, takže i při řízení cítíte, že to jede úplně jinak. Tam vyjedem. No Maďar, no. Also, it's a zero.
ne, pane bože, seš automat, tak si podřaď. Ty ze čtyři. Ze dva. No, kurá se ty kamiony za mnou. Když asi jim uhnu do toho borbočováku už. Fajn, zase zpátky 41. Musím dostat na 90. Opět nám to dobře je. Jo, je tam 90. A nám to odstředivá síla bude šoupat líp než třeba nějaký prázdný návěs. Je to stovka. Stovka s lokomotivou v návěsu. 103. 105. 106. A to je rychlost. Hezký. Hezký, když se člověk dostane na tu správnou rychlost, tak už mu to pak jede samo. Budu zpomalovat, až to bude nutné, nechám si takhle hezky rozjetý kamion jen tak zpomalovat.
křižovatky mě vyloženě štvou. Tak jeď, bavoráku, proč se drží to, tam máš místo na 3 kamiony. No, tak to je prostě žíro výždět. Dávám tomu 45 minut tomuhle videu. Příště videa to nechávat nechci, to plánuju majou mod. Strom. Ty hlasy, co slyšíte, to je jenom tajemný hrad v Karpatech, to nic není. To ještě pohodám znova. Strom. Tady pěstují vegetaci mezi pruhama. Jsem ještě neviděl tolik stromů dělící dálnici. Já tudy ne, asi já tudy. Stejně za tohleto video napíšu v lideričce, ačkoliv nevím, ty kdo to je. Ne, to tam nenapíšeš. Nikdo mě totiž neslyší. V lideričce tam napíšeš, až budeme točit MP. Jo. Maximálně. Jo, na MPčko si ještě počkáš. Tohle to se dočkáte. Nakonec. Jo, dočkáte se MPčka. Až koupím nový kop. Takže až za hodně dlouho. Tady doprava. No už tam píšou, jsem. Ten by taky mohl být nový, tam jsem ale vlastně ještě nebyl pro moc. Tak uvidím, jak to vypadá. To mi dá za 45. Uvidíme. Nejdelší video, co jsem takhle natočil, bylo 47 minut 51 sekund.
za 45 minut do konce týdne zakázky, jo. To by šlo, podle mě to dáme. Když nám 350 km tamtoho nákladu trvalo 14 minut, ještě s úvodem. To jsem tě rozhodlý. No, to já taky. Já myslím, že do 47 minut to dáme. Původně jsem vám chtěl představit tuningové možnosti tohohle modovaného mana, ale nakonec jsem se na to vykašlal, protože jeden jistý člověk chtěl lokomotivu. Ne, no, sorry, kam. Jsem to v jednom videu předtím. Předtím jsem na to už upozorňoval, že jednoho jistého člověka by mohl ten nápis hodně zajímat. Tak já se k němu ještě přiblížím. Richarda? Uvidíš. To je jasný. Ty jsi to nečet, že jo? Ne. Tak uvidíš. Já nečtu nápisy na kamionek, pane bože. Uvidíš, já ho zkusím dohnat. No, to mě zkusíš. Zkusím. Jo. Protože ti ujede. Neujede. Pokud nebude odbočovat, tak bychom ho mohli. No, vlastně jsem na nějakém videu podívat. Zatec, odbočí! On odbočuje ten debil. Ale on bude zpomalovat do toho odbočováku. Jo, hele, zpomaluje. Tak, přešti si, co je na tom napsanýho. Příjmení. Filip. Filip nejede. Jo. Ne, já podjedu. Jiný pán. Teď já kdybych chtěl odbočovat na to parkoviště. Uděláme to v podstatě legál. Myslím, že ne. Na píča. No to zase naschval rozhovor na těch 90. Jasně. On jel předtím 75, aby mě zabrzdil. Pak viděl, že si předjet, tak zrychlil. Přesně takovýhle existence nemají na silnicích co dělat. Mám pocit, že jsem trochu škrádnul lokomotivu. Dobrý, tak ne. To by si naštval, kdyby si škrábnul. Jsme v Lucembursku. Magic. Jo, dokonce i Lucembursko mají upravený návěsti, tak docela, to jsem mile překvapený, že i tenhle ten stát předělali. Kolik 36, 2 a 11 minut. No, to nedáš. Tady ještě tam bude 50 minut, no. On se ten render moc nezdrží. Lucembursko nám končí. Víš, co bude nejlepší na tom MPčku? Že ty u toho nic neříkáš a já jsem u toho hlučný jak pes. No tak budeš zastávat toho hlučnýho, no. A já jsem ale u všech her hlučný. Já jsem hlučný u City Skylines. A uvidíme, jestli ho natočím, ale asi jo. Taky uvidíme, jak, v jaký kvalitě ty videa budou.
Teď nevím, jestli úplně nejlepší točit CTčka, ale jen cenu na těch 720. Respektive, kdo chce vyšší kvalitu, ale nevadí mu 30 FPS, koukne se na to u mě, kdo chce. Komu nevadí nižší kvalita, ale bude to chtít 60. Počkej, ty to nahráváš na 30 jenom, jo? Jo. A toto máš docela plynulý ty videa. No. A já když jsem to nahrával na 30, tak se mi to sekalo jak prase. To mě vysvětlete, ale! To není fér! Respektive, ty videa jsou jenom na 25 FPS, jako ve filmové kvalitě v podstatě. Takhle se točí filmy. Všechny filmy jsou na 25 FPS, nebo 24. 24, 24. A mám 25. YouTube si to docela dobře zpracuje, že to nakonec je i kvalitní a plynulý poměrně. Přitom máme počítače s prakticky srovnatelným výkonem, až na tu grafiku samozřejmě. Zabiju tě! Kámo slokalo tymu! Zabiju tě! Malinka teď škrábaneček, toho si nikdo nevšimne, kam nás to šoupne. Kam nás to šoupne, hele. Do mét, kde jsou méty? Kde jsou méty? Hele, méty jsou tady. A. Jop. Škrábli jsme trochu lokomotivu. Malinko jenom. To se přeleští. Nepřeleští. Pořád je to škrábnut. Podíváme, 8% poškození, jak ta lokomotiva vypadá. Pořád stejně. Podíváme se na to. Ale nic nevidím. Pohoda. To je možná tím, že se nezobrazujete, že je poškozená. Tam tu texturu nemá jeho toho. Stejně ani jako já se nedočkám toho, že udělají kouř z Vejfuku. To se dá stáhnout. Do Eurotrack Simulatoru, jo. Mohlo by, no, myslím, že jo. Se ještě opravíme. Ale motorky. Ale skútr! To se to jezdí, když máš 192 milionů, co? Nebo třeba 15 miliard. To máš na tom prvním účtu. Jasně, že jo. Pochalompo. Jako já se na to upřímně fakt nechci teďka vykašlat a nechat to jenom tak malinka to do příštího dílu, to nemá cenu to nechávat. Prostě teďka to na prase dojedu. Jak to stojí, co to stojí. Hodinkový speciál si dáme. Českou mapu majou mapu. Tam dobře vyjel s tou Fiestou.
A doufám, že ani. Lokomotiva. Tentokrát brzdíme. Dochází nám palivo, ale to vydržíme, nesmíme.
se už zdržovat pro tenhle ten díl. Fakt, už teď je to nejdelší odspoj, co jsem zatím natáčel. Se vám celá třídílná série prvního dílu z ETS-ka módované série na mapy pro moc líbila. Budu moc rád za každý pozitivní ohlas, každý like, každý odběr, každé sdílení svým kamarádům. Ještě tedy, jak už jsem avizoval, pojedeme českou mapu MyOwnMap, kterou je jeden člověk jménem Majou.cz, a jsem fakt potěšený, že se někdo do takového heroického úkolu pustil, a tahle ta mapa skýtá i jedno zajímavé překvapení ohledně své velikosti. Sami se dozvíte, o co se jedná. Vyčkejte, brzy uvidíte. Užili téměř hodinový speciálek. Skončí už na
tady natankujeme rychle. Rychle tankneme. Nabereme samozřejmě plnou. Je okamžitě, proto jsou ty hranice až tady. Cesta. Co to je za cestičku? Jestli to není jenom pro tramvaje. No tak prej ne, tamhle to je zase jednosměrka. Fajn, lokomotiva byla na žádost odvezena. Ještě ji tady hezky vyložíme. Já tam ne, dobrý. Tak jo, splnili jsme samozřejmě achievement. Vypaku a šli jsme trochu odvěděli na tom převrácení, ale to ničemu nevadí. Takže já se s vámi tedy pro dnešek rozloučím. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, pokud mě chcete podpořit a mít přehled o dalších nově vydaných videích, můžete mi dát odběr. A pokud znáte nějakýho kámoše, kterýmu se líbí modovaná série ETS 2, tak mu to sdílněte, bude mít radost. Já se tedy s vámi pro naše loučím, u příštího dílu modované série se uvidíme na mapě Majouma a potom samozřejmě v dalším díle zase povezeme něco pro moc. Já se tedy s vámi zatím loučím a nazdár!